Kolik tam je? Couvnout kousek. Ať tam to. Doprava. Stojíme, Najdo, jsi mi nějak zapomněl říct, Najdo, jsi mi nějak zapomněl říct, že máš plánu jako oběd a tak jako jo. Tak já ho tady dám. Na jednu. Hanka zapaluje normálně. Vyvrátím zapalovat. Kolik tam je? Děkuju, a to je silný čaj. Který gulaš? Kdyby si dala špekáček, tak už máš hotový. Já to už máš fakt. Mražený jako Já vím. Pojď. Jo, tam už jsme to podíleli. A to děláš nebo nekupuješ? No ale vlastně vždycky jde že nebo nějak trošku, že by to vlastně nejde, protože by museli kvůli tomu změnit ústavu. Dej si, jestli chceš. Já děkuju. jako zase, že se nebudeš co? Nemůže to být zadarmo, že jo? To tam moc dobré. Mňam, mňam, mňam. Já teď nic nemám. Kousek masa, jako to udělá štěstí, že? Si představ, že by za tebou někdo přišel ve 4 ráno. No. Ale já jsem to prostě přišel volat, ale to nemám hodil veď, protože...
A polovina a 30 jedna celá. Nic mě nesmí jako přejet, nebo víš, jako, že by byla ostuda, víš, jako záchranáři, že mám děláme silonky. Okay, tak to vím, že se ti nic nestane, ty to prostě, ti to psychika nedá. Aby... Budeš to u lodě balit nebo tady na trávě?